Poplach. Rudý špion na základně. Rudej špion na základně. Chraňte kufří. Musíme ochránit kufří. Nejde mi to otevřít. Dobrá práce, si. Ale teď mi uvnitř. Jedna. Pojďme. Wow, stále tu je. Tak jo. Messie? Vidím, že kufřík je v bezpečí. Jasně, Jo, že je v bezpečí. Řekněte, nezabil náhodou nikdo z vás cestou rudého špiona? Ne? V tom případě máme stále problém. To je nůž. velký problém. Zabil jsem spoustu špionů. Jsou to jen dozad bodající trubky jako ty. Au! Bez urážky. Pokud si je zabil, můžu tě ujistit, že nebyli jako já. A už vůbec ne jako ten, který tu volně běhá po budově. Co, vedeš snad jeho fanklub? Ne, o ten se stará tvoje mama. Co to? Ne. A teď se rozhodl, že ojebe nás. Takže radši mlč. Nebo budou podno fotky tvé mama, až ta druhá nejhorší věc, co se ti nestala. Dej to sem. Navíc ten špion už prolomil naši obranu. Zankrinaj vajku. Tady vidíte, co udělal našim chlapům. A nejhorší je, že může být kýmkoliv z nás. Může být v této místnosti. Můžeš to být ty. Můžu to být já. Může to být... Co je? Vždyť je to jasný. On je rudej špion. Hele, každou chvilku se změní na rudýho. Každou chvilku. Vidíte? Červená. Počkat, to je krev. Takže stále máme problém. Velký problém. Kde teď budeme hledat toho špiona? Přímo za vámi. Mapy des chauffeurs.